Já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a vítám vás také v království La Gabriela na Ostrožné 38 v Opavě. Aktuálně se nacházíme na prodejně, protože nám dorazila nová kolekce Munary a já bych se s vámi ráda o ten zážitek z ní podělila, protože je to paráda, paráda, paráda. A v jaké barevnosti a jak vlastně vypadá? Pojďme se podívat na velký mikrosestřih celého toho, co jsme pro vás natočili, aby jsme jenom nasáli tu energii a nebojte se, potom si povíme o jednotlivých kouscích a ukážeme si je trošičku ze široka na kolegyňkách, tak abyste měli čas si prohlédnout opravdu ty kousky ze všech stran. Munary, to je krása, to je kvalita a to jsou překrásné odstíny bordeaux, béžovo-krémové a černé. To všechno vás čeká v tomto díle a my si ukážeme ty kousky zblízka tak, abyste na www.lagabriela.cz nebo na www.monary.cz ty kousky mohly vidět i zblízka a samozřejmě se i něco dozvěděli o vrstvení, o aktuálních módních trendech a úplně na konci nás čeká takový malý průřez a speciál na denimky, takže kdo už čeká na ty top módní střihy z oblasti denimu, tak úžasná značka Parami už nám také dodala podzimní kolekci, takže zaměříme se i na ty džíny. A já, jak víte, dlouhou dobu jsem pracovala v Levisu a džíny skutečně jako mám zleva zprava obšláplé, takže pro vás tady máme to nejlepší z aktuálních modních trendů a z takových denimek, které vám prostě budou slušet. A já začínám hned u sebe, protože mám na sobě báječný top. Proč říkám báječný? Milé ženy, ta kolekce je samozřejmě postavena tak, abyste si ty kousky mohli užívat. Některé z nich už nyní a pak je nádherně aplikovali do té podzimní těžší módy. Myslím tím těžší v tom, že jsou zde kabáty, jsou zde už nějakoby svetříky, něco takového přes ta ramena, ruce, protože jestli jste si všimli, srpen už bývá ráno a v podvečer docela chladno, takže možná i takový překrásný svetřík by vám přišel vhod a udělal radost. Tentokrát Munary vytvořilo tento look s kapucí. A mě velmi baví, protože je lehonký, je tam kapička vlny pro zahřátí, nelekejte se, vlna v létě chladí, v zimě hřeje, báječný materiál, ale vždycky to tady zmiňuji ráda proto, protože mnoho z vás může být třeba alergických. Topek, který je udělaný tak, aby lichotil dámské postavě, vůbec se vám nenasusne na bříško. Vidíte, že i k obyčejným džínům vypadá prostě fantasticky. Mě baví jemné lemování řetízkem. To je opravdu velmi efektní a je to takový kousek, který Míša třeba spojila s kalhotami značky Munary v saténovém materiálu. Tento satén je velmi odolný a co je na něm krásného, tak je to, že z dálky vypadá jako taková luxusní semišová broušená kůže. A to je wow, takže můžete si spojit vyloženě béžový základ, jako béžovou linii a potom přidat kapku černé nebo kapku bordeaux. Když už jsme u těch triček, které jsou aktuálně vlastně top, tak tady máme halenku, která ale spojuje pohodlí trička.
Toto Monary prostě umí, je to báječná záležitost pro ženy, které třeba cestují, pro ženy, které nosí kostýmky, pro ženy, které třeba se chystají i na nějakou večerní událost, nebo potřebují vypadat šik, anebo prostě mají rády eleganci. Nádherně zpracovaný kousek, kde máme kimono rukávek, takže žádný průramek, to tady podotýkám, že je fajn, když je horko, nebo máte tendenci se více potit, tak když ten rukávek je trošičku dál, není v tom podpaží, tak je to mnohem lepší, než když máte klasicky vykrojené rukávy. Asi to sami znáte z praxe, ale tady je velmi hezký efekt té slzičky, toho průstřihu, který není vůbec vulgární, je to jenom takový lehký detail a potom proštíhlení v rámci té vertikály. Takže to není jedna velká plocha nějakého saténu, ale v podstatě ten prvek toho vyštíhlení tam je. Takže černá nebo bordo, no to už necháme na vás. Ukázali jsme si jeden spodní díl z Monary, ale máme tady i druhý spodní díl, který jste bohužel na videu neviděli, takže si ho tady trošičku provládneme zblízka. Nové trendy velí široké džíny, nové trendy velí džíny, které jsou rozšířené na bocích a tak dále. My si právě o těch trendech dneska trošičku zlehka povíme. Ale tady máme klasiku ve formě zkrácených slim fit kalhot, nejsou úplně skinny jeans, to znamená, nejsou úplně přisoslé na těle, že by to bylo nepříjemné, ale z leginka kopírují postavu, nádherná barva, která je taková ta béžovo krémová, svěží a právě výborně vypadá i v total looku, to znamená od hlavy až k patě v jedné barvě. A já už jsem si pro vás oblékla trošku něco jiného. Máme tady už teplejší materiál, kde je velký podíl vlny, tak aby vás tato vestu, svetro, kardigen zahřála. Mě velmi baví, kdo umí vrstvit pod tím kožená bundička, skvělá volba. Kdo se na nás díval ty minulé díly, tak ví, že i Nidenmark udělalo už novou kolekci a je u nás na prodejně v La Gabriela, anebo aktuálně dostupná na www.lagabriela.cz. No a mě jde o tady ty síťovinky, které jste si velmi oblíbili, takže to je další kousek a prvek, který můžete vrstvit pod tento kardigen, který má dvoucestný zip, takže si můžeme hrát i s tady tímto prvkem, kde vám může třeba vykukovat dlouhá košile, dlouhé součásti, anebo naopak vlastně různě pracovat s tou formou jako takovou. Takže opravdu ty krátké bundičky pod to můžete dávat. A ta barevnost, no co o ní říct, nadčasová, aktuální, na věky věku, protože ta kostka se nám prostě do té módy pořád vrací v různých obměnách. Mě velmi baví, že můžete kombinovat buď s tou béžovou, nebo s tou černou, anebo s bordo. Když byste chtěli kombinovat s něčím elegantnějším, mnoho z vás třeba miluje takový ten francouzský chic look, tak Parami vytvořilo ze střihu Mira, který jistě znáte, jsou takové ty široké džíny, tak vytvořilo i elegantnější kalhoty. Báječně, skvěle sedí, mají dlouhé nohavice, široké, zadu vlastně pásek na gumu, vepředu poutka, můžete dát opasek na oživení, osvěžení. A jsou to takové ty držáky, které prostě potřebujete, takový ten kousek, že ty jedny černé kalhoty asi máme v šatníku každá z nás. A kdo nemá, tak se možná zamyslí, jestli byste nepotřebovali takové opravdu velmi povedené kalhoty, které zvládnou od divadla až po každodenní nošení. Skvěle vypadají k teniskám, k podpadkům. Gramážově jsou taková ta střední gramáž, to znamená opravdu už klidně teď až po ten pozdní podzim. Základní kousek, který osvěží šatník svým střihem, svým neotřelým střihem, ano, trenčkoty, velký návrat v módě, trenčkoty válcují celý svět svým návratem, ale pozor, milé ženy, oni mají svoje obměny, svoje délky
A aktuálně jsou opravdu nejvíc trendy maxi trenčkoty, to znamená až pokotníky. Ty také najdete v naší nabídce opravdu pod naší značkou La Gabriela, a nebo v této krátké takzvané crop délce. Dvouřadý klasický trenčkot se stojáčkem, je tam prostě ten prvek toho, že se pořád odkazujeme na tu módu těch zákopových kavátů. A kdo by chtěl více klasiku, tak tady máme potom klasiku, ale trošičku jinak. Je to imitace kůže, která je takto jako velmi pěkně, detailně propracovaná. Je to, bych řekla, klasická forma, ani oversize, ani hodně vyslimené. Je to takový ten kousek, který dodá tu tečičku ve formě například té krásné bordo. Mně až přijde ta barvička trošičku jako je hodně zralá višně. Je v skutku přenádherná a vy už si můžete jenom vybírat, jestli spíš zvolíte tu černou, anebo půjdete do této barvy, které já predikuju opravdu velký potenciál. Vy se vlastně můžete podívat, že i kolekceny Denmark, ta má ten odkaz na tu bordo a já myslím, že potom, kdo třeba jí má rád tu barvičku, tak může propojit naše tři značky, o kterých se dneska bavíme, a dát dohromady Miracle Hoty s parami, Ni Denmark Helenku, no a na to třeba trenčko. Zaměříme ještě na ty krajkové záležitosti a různé háčkované, které opět ovládly módní domy a módní pole a nás to baví, protože, jak jsem říkala, móda je hra a móda by nám měla přinášet nějaké vzruchy, něco extra, něco zajímavého a zároveň povznést nás jako osobnost. Tak na Janě jsme mohli vidět tento háčkovaný vrchní díl. Od divadla až po denní záležitost, je to o vás, je tam lehká vlastně lurexování tečka, je to, ale opravdu nějak to nesvítí, je to jenom tak, jako aby to tam dodalo hloubku. Už pod tím přímo je vlastně spodní díl, takže nemusíte řešit, co pod to. Lehce nařasená rukávová hlavice, rovný střih, nic, co by vás jako podseklo pod těma prsama, takže je to taková opravdu moc pěkná záležitost. A výborně vypadá například také k sukním tohoto typu. Takže zase představuji novinku Gilly sukně s parami, která má tu mid délku, ten aktuální prostřih vepředu a věřte mi, že tato sedí jako vaše druhá kůže. Monary a šaty. Víte, že opravdu léto bylo bohaté na šaty Monary. Já jsem za to velice ráda, protože Monary šaty umí. Já sama jsem v nich prožila dovolenou a byla to prostě parádička. Dá se říct, že to byly moje nejnošenější šaty spolu s Kira značkou. Takže já děkuji, že se takto... dá se říct, zastavili a udělali více šatů a jsme zase opět u šatů. Šaty, které jsou doomírně, takže opravdu zase ty postavy jablíčka jásá, nebo ženy, které třeba nemají rády velice vyštíhlené modely v oblasti, v partii bříška, v oblasti bříška, tak tady jsou šaty, které mají nekomplikovanou barvu, nekomplikovaný střih, tříčtvrteční rukávy, stojáček a lehký zip ve stříbrném odstínu. Já věřím, že se vám procházka Monary kolekcí líbila, protože my jsme z Monary opravdu nadšené a to jsme teprve u prvního návozu podzimní kolekce. Je to paráda, milé ženy. Kdybyste mohli cítit ty materiály, model, viskóza, 10% elastanu, perfektní tisky, kvalita a ta propojenost do těch rodinek mě vlastně fascinuje na Monary, protože tady si opravdu koupíte ten sytík a máte to a nemusíte nic řešit. Mnoho z vás se mi svěřuje, že třeba neví, jak s barvami nakládat, neví, jak si udělat ten šatník. Milé ženy, věřte, ukážu vám někdy, jak mám připravený já ten šatník, abyste vzali a načerpali inspiraci z toho, jak jednoduše se to dá udělat. Vůbec to nemusí být složité.
A jestliže máte v okolí nějaké dobré obchůdky nebo se vám zalíbila značka Monary, tak na www.monary.cz najdete tyto rodinky poskládané, puste si díly, líbí se vám inspirace třeba od našich kolegyněk, jak jsme to zkombinovali, tak neváhejte opravdu si koupit celý ten set, protože vždycky budete v tom šatníku vědět, co na sebe a nikdy to nebude takový ten stres z toho, že nevím, co na sebe. A pojďme takhle rychle na džíny, protože už nás tlačí čas, nemáme ho mnoho, takže kdo miluje boby? Boby, rovný střih, který je dole rolovaný, ale není přišitý, to znamená, můžete je srolovat a mít z toho klasickou nohavici, perfektně naložené kapsy, které prostě sedí, ať už si vyberete antracitový odstín, anebo střední modrou, nikdy neuděláte špatně a opravdu boby se řadí mezi náš nejprodávanější model a my ho všechny tady v La Gabriela milujeme. Mimo to tady máme novinku, kterou měla vlastně na sobě Janička na videu a to je kariče. Kariče jsou opravdu džíny, které napodobují tvar karotky. A to znamená něco, co je nahoře takhle uši, trošku širší a pak dolů se zužující. Ten denim je trošku záměrně pevnější, ale krásně vám právě vezme bříško a trošinku ho jako podrží, podpoří. To je fajn, když někdo třeba se necítí úplně v těch žužu materiálech žíkačkových, kdy opravdu to bříško jako se povolí, tam vás nemá co stáhnout. Tak tady tyto jsou báječné, Jana pěla ódy a myslím, že její podzimní kalhoty právě držím v rukou. Střih Bowie už tady byl, je to vlastně lehce se zužující nohavice z takové rovnější, kde vidíme, že ten set je docela vysoký, opravdu jsou to kalhoty, které chcete nosit a za mě tady tato hlubina modrá je taková snadno kombinovatelná, je to něco mezi rovnou nohavicí a vlastně tím zuženým kotníkem. Mnoho z vás třeba nezvládá ten přechod na ty široké džíny, některé to vítají s nadšením a některé říkají, co budu nosit, tak tady je ten přechod z té hodně slimové džíny do té jakoby trošku uvolněnější, velmi, velmi skvělý, takže já vřele doporučuji. No a já mám na sobě džíny, které jsou široké, my si teďka ukážeme ještě jednou video, kde je má na sobě Míša, abyste je viděli. Tyto kalhoty mají širokou nohavici, trošičku delší délku nohavice právě proto, že se nosí často k nějakým zvýšeným platformám anebo třeba k podpatkům, protože vám opticky dokážou nádherně prodloužit nožky. A já se s vámi loučím. Děkuji, že jste sledovali pořád Móda bez mola. Příští čtvrtek se opět uvidíme v Módě bez mola společně. Jestliže ještě neodebíráte náš kanál, tak tady létá takové to kolečko, tak když na něj kliknete, tak se stáváte součástí naší rodiny. A my jsme za to velmi vděční. Určitě jsme vděční, když řeknete svým přátelům, známým kamarádům, že existujeme. Protože samozřejmě, že víte, že na YouTube tyto pořady dáváme jen tak a jestli nás chcete ocenit, tak nám dejte like. My vám za to ze srdíčka děkujeme. Když si u nás objednáte na stránkách www.lagabriela.cz, tak jsme také velmi vděční. Každopádně jsme tady pro vás na telefonu. Jsme rádi, když nám napíšete, že jste s námi byli spokojeni, protože to všechno prostě tu práci oceňuje a těší, když se nemůžeme vidět naživu na prodejně. Mějte krásný následující víkend a já se na vás opět těším příští čtvrtek v Módě bez mola. Naschledanou.